Tak čau. Tak čau, ahoj. Sakra, zrovna takový terén jsem si vybral. Dobré ráno všem, ale zdravím nového videa. Musím dneska natáčet spíš jako nesebe, protože já tu sedím ve tmě. Sedím v dodávce a máme něco mezi 5. a 6. raní. To smrdí jakoby 5:30. To bychom to taky mohli takhle říkat. A jak jsem říkal, v dodávce za mnou v té tmě není vidět, ale je tam podval, je tam závodák a já vyrážím na výlet. Těsně před Brnem, který nás čeká v pátek, dneska je úterý. Takže dneska držte palce, ať to dobře dopadne a já vám určitě něco natočím, až dorazím. Tak, o 2,5 hodinky později, cestou nějaký zastávky, tankování a pod, jsme na místě. Závodák ještě na vozejku a kdo pozná ty vrata. Jo, dej to trošku stejrat ještě před tím Brnem, protože tenhle ten záložní motor nikdy na brzdě nebyl, ladilo se to normálně jenom pocitově a mně přijde, že to nejede a buď už jsem si zvyk a je to placebo, anebo to opravdu nejede a třeba se nám podaří doladit ještě nějaký koně. Prostě v Týnci na 265 to na 3 zkomíralo a v Brně to bez 3 určitě nepůjde, takže jdeme zkusit, jestli se tam někde ještě něco skrývá a já doufám, že jo, pokud ne, tak vůbec nevím, jak budeme v Brně jezdit. Takže já to jdu schodit, jsem tady tak akorát, takže jdu připravit auto za vrata, za chvilku asi přijde Karel a budeme se na to podívat, tak si pak natočíme něco vevnitř. Valíme z brzdy, valím, jedu sám. A pozitivní. Co se tady děje? Pozitivní je, že to auto neumřelo. To se úplně často nestává, většinou když jedeme z brzdy, tak jsme nešťastní, protože to zaklepe. Ale tentokrát neumřelo a my jsme to tak i tím způsobem jako ladili, aby neumřelo. Ne, že bychom to jindy dělali jinak, ale chtěli jsme opravdu, aby to přežilo hodně bezpečně.
a šlo o to, že to je ten motor z té půdy, který nikdy na brzdě nebyl a nikdo z nás nevěděl, kolik teda koní má, co by jako mu ještě kde prospělo a bla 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 bla. Takže jsem to před Brnem chtěl dát trošku do cajku a hlavně zjistit, kolik tam teda ten výkon je, protože mně přišlo, že je tam fakt jako málo. Už asi rok mi to přijde, jenom jsem se tam prostě furt nemohl dostat. Nepřišlo mi to, nebylo to placebo. Po prvním zátahu jste mohli vidět záběr na výsledný graf, kdy to ukazovalo 370 koní. To auto doteďka mělo 370 koní a já zkouším kategorii Pro na 265 gumách a ono se to nesebere za 3. Odeď byl. Takže, samozřejmě jsme to zkusili vytáhnout někam vejš. Dali jsme si před začátkem lazení s Karlem nějakou jako domluvu, který jsou čísla, na který chceme cílit a domluvili jsme se, že uvidíme, kam se to povede, ale že budeme se držet v bezpečném rozmezí 420 až 450 koní, protože ten motor je fakt prostě uvnitř sériový a asi by vydržel i víc, ale je to zbytečný, je to kvůli jednomu závodu a pak budeme asi pokračovat na tom kovaným a tu ten bych si rád nechal jako náhradní a nechcete mít náhradní motor, vole, naházený v nůši. Takže udělalo se pár zátahů a skončili jsme na čísle asi 430 koní, myslím si, že 429 nějaký drobný, možná to tam bude taky někde natočený. A dohodli jsme se, že to je to číslo, na kterým to necháme, že to je tak jako akorát. Je tam ještě nějaký drobný zádrhel, že mi kolísá napětí, tím pádem to vypadá, že ve vysokých otáčkách potom nestíhá palivová pumpa, takže ještě to budeme možná dolaďovat, až budu na Brně, tím, že tam udělám nějaký zátah, pošlu Karlovi log a uvidíme, jestli to samozřejmě udělám potom, co vyměním alternátor, který vypadá, že má včelu regulátor a občas padne napětí. Takže jsme to nechali na tomhletom čísle a pak už jsem Karla jenom nechal, ať si trošičku jako pohraje s prostřední pasáží toho motoru a s vazbou, kdy jde člověk zpátky na plyn si hrál a takový, prostě aby ten motor byl celkově takový jako plynulejší nebo hezký průběh to mělo a takový, jo, takže ne žádný zázračný číslo na výkon, ale hezká použitelnost. Takže to tam Karel něco takového si pohrál, naladil, pak jelikož jsme dvakrát s Liborem naslepo, jelikož jsem fakt s tím autem nebyl na brzdě s ním, když mluvím tady o tom Liborovi a jeho ladění, nijak to nehaním, jo? On za to, že tam bylo málo koní, nijak nemůže, to je prostě jenom o tom, že já jsem mu řekl, nepojedem s tím autem na brzdu, nemá to cenu s tímhle motorem, je tam jenom na chvilku a nakonec tam byl rok, jo? Samozřejmě Libor tehda s tím na brzdu chtěl jet, mně se nechtělo. Takže on bez té brzdy tyhle věci dohromady dát nemohl, no? Takže proto, jenom takhle jako, aby to nevypadalo, že nějak jako to, něco na Libora, to ne, to všechno ve šetlosti, jestli se koukáš, Libore, všechno v pohodě, dobrý, děkuju, čau, ahoj. A pak jsme tam teda trošku ještě přeladili Antilax, nebo jo, trošičku Aleso a potom jsme ještě vyladili launch control, který potřeboval malinko ubrat. No a tím to asi hasne. Tohle všechno se udělalo, i když na tomhletom motoru, který je opravdu jako náhradní, ale snad nám těch 60 koní navíc teďka pomůže v Brně. A toť asi si ho jakože z brzdy. Já jsem rád, že jsem to konečně se na to utrhl, že mě to Brno nahecovalo k tomu, abych tam dojel. Myslím si, že zkoušet Brno s těma 370 koňma bylo úplně v prdeli. Takže doufejme, že tohle nám pomůže a že nějakým způsobem to tam udoláme. Samozřejmě pořád to bude asi jedno z nejslabších aut v kategorii, ne-li úplně nejslabší. Možná jo, možná je to nejslabší auto v kategorii Pro, ale prostě chtěli jsme jít letos do Pro, počítalo se, že bude jiný motor, jsou nakoupený pneumatiky na Pro, co se týče šíře, tak to hold musíme nějak přežít. Hold prostě se zkusíme kvalifikovat, pak zase vypadneme a pojedeme domů. To se nedá nic dělat, ale jsou to zkušenosti i tak. I bez toho silného výkonného motoru jsou to zkušenosti a myslím si, že jsou to jako hodně dobré zkušenosti, když se snažíte prostě těm klukům nějakým způsobem stíhat i s takhle slabým autem. Takže potom by to mohlo být o to veselější, až bude jednou ten ostrý motor hotovej. Ten už je
hodně z vás se na to ptá, jak na tom ten motor je. Je to pořád po krabicích, de facto asi je na něj úplně všechno koupený, jde o to jenom prostě vybrat nějakýho motoráře, mám něco rozjednaného, který to prostě složí a naladí se to a vlastně ve finále stojí to jenom na penězích. Není pro mě teď aktuálně to auto úplně číslo 1, co se týče financování, takže já říkám, až někde vyšmoulíme těch 50 až 80 tisíc, nebo kolik to může stát ta dostavba, tak a budou navíc, což nevím, jestli se v následujících 30 letech stane, ale tak se ten motor prostě udělá a dá se do auta. Jo? Takže tolik asi z brzdy, já si myslím, že ještě budeme na to Brno nějaký přípravy dělat, výměnu toho Altíku a tyhle ty věci, tak se s váma asi loučit nebudu, myslím si, že bychom to mohli lupnout všechno do jednoho videa a Brno pak dát separé. Takže jsem se tady teďka hrozně takhle vykecal a se uvidíme pak na dílně. Jak jsem slíbil po brzdě, že vám ještě něco natočím, teď jsem tady rozsvítil, ono se to, než se to rožne, tak tady je hrozný světlo. Ale jsem na dílně. Řekl jsem po dílně nebo po brzdě? Doufám, že jsem řekl po brzdě. Nevadí. A samozřejmě zase je to úplně všechno na knop, protože už se zase rozjelo přezouvání, takže včera, když jsem chtěl připravit něco na závodáku, tak jsem místo toho přezouval. Dneska máme čtvrtek a zítra se jede na Brno, kdy já jsem teprve teď přivez nějaký pneumatiky. Tamhle jsou ještě vzutý disky, to se všechno musí navabouvat a tady stojí ta mršina. Jediný, co jsem stihl, tak včera mezi přezouváním, když jsem něco přezul rychleji, tak než přijelo další objednaný auto, tak se mě podařilo mít alternátor, takže auto už dobíjí jak má, tudíž budeme v Brně ještě, z Brna ještě posílat Karlovi nějaký log a on to ještě poupraví. A co je trošku problém je tohle. No, Panda má odčesaný části, u sebe měl na opravu, ale jede sem a zkusíme to dneska se skládat. Problém je v tom, že tam chybí veškerý držáky a je potřeba tam něco přiheftovat. Takže numero uno, obout kola, dodělat zadek a pořád je prázdná dodávka. 30% věcí je tady, 70% věcí je doma, takže ještě se to musí večer donaložit a tentokrát 100% něco zapomenem, protože tohle je hrozně šílený, hektický na poslední chvíli. No, takže já vám pak zkusím něco natočit, až tam budeme dávat ten zadek. Teď jdu obouvat rychle ty kola, tam asi není co točit, mašiny fungují skvěle a hodně z vás se mě na ně ptá, na ty přezouvačku, vyvažovačku od toho Redacu. Říkám to dobře? Redac? Nebo no, Redac, že jo. Já vždycky mám, ne s touhletou značkou, ale s tím Tagredem mám vždycky problém. Jo, Redac, říkám to dobře. Hele, za mě to maká super. Fakt jako spousta z vás mi píše, jestli jsem s tím spokojený, nejsem s tím spokojený, jak to maká. Za mě fakt pohoda a ty semisliky to prostě na ty disky díky těm ramenům prostě jsem schopný obouvat sám a není to žádný trápení, prostě to tam skočí a paráda. Takže za mě takhle palec hore, pokud bys potřeboval, tak aretační přípravky, dole máš odkaz i slevový kódy. A nejenom na aretační přípravky, ale i na naše ostatní sponzory. Takže vždycky odvírej popisek videa a vždycky tam máš nějaký důležité informace. Tak, doufám, že mě je trošku vidět, ona už začíná být zase docela tma. A máme o den víc, než bylo při posledním střihu, kdy jsem slíbil, že vám natočím něco. Moment, co si tady přečtu. A Mourek píše. Když jsem vám slíbil, že vám natočím, když tak něco ještě z nakládání a hlavně z opravy té zadní části auta. Samozřejmě jsem vám nenatočil vůbec nic a mám na to takovou jako docela dobrou omluvu. Jsem to dělal fakt dlouho do večera a vůbec jsem nestíhal, běhal jsem, zlilo ze mě jak z konve. Dodávku jsem donaložil někdy snad ve 9:45 večer, ještě takovým způsobem, že jsem dneska v poledne o polední pauze místo na oběd v práci letěl domů, ještě jsem donakládával věci, takže to bylo natolik hektický, že opravdu se omlouvám, ale nebyl čas na tu kameru, ale zadek auta jsem opravil, tam vlastně chybělo přivařit jeden držák na kufr, takže to se podařilo, seskládal jsem ho, chybí nám kousek lemu, ale na něj už prdíme, je to konec sezóny, takže ten je tam jenom tak jako posichrovaný izolepou a
Všechno jsem naložil, dovobul jsem nějaký pneumatiky, když jsem to naložil, tak jsem zjistil, že dodávka teda leží úplně jak pes a cesta do Brna po D1, kdy vlastně poslední dobou je docela fancy vážit dodávky, že policajti si hlídají dodávky hlavně s podválama a dost často si je tahají na váhy, takže jsem z toho měl strach, takže jsem ještě dneska narychlo přidělával na vozejk držák na pneumatiky a odložil jsem z dodávky 18 kol na vozejk, protože tam máme ještě váhový nějakou jako rezervu, takže aby nebyla přeložená dodávka, tak jsem to rozložil do vleku. No a dobrý. A my teda už máme pátek, teď je skoro 6 hodin a dneska vlastně Brno pro jezdce už začíná, kdy vlastně je potřeba udělat technickou přejímku, postavit depo, administrativní přejímku a to je vlastně všechno jako potřebné věci pro auto, ne vyloženě pro mě jako pro jezdce. Pro mě jako pro jezdce je tam nejzazší termín to, že od 8 hodin začíná rozprava a já jsem dneska byl díl v práci, nevyšlo to nějak, že bych mohl ujet dřív, takže jsme se domluvili tak, že vlastně Pokorňáček táhne X5 karaván, ty bydlejí kousek od sebe s Martinem, takže naložil Martina, dovezl ho k nám domů, u nás doma už čekal Panda, jako vždycky, ten vždycky odjíždí od nás domova, no a kluci tam tak po různu přeskákali, Martin sednul za volant dodávky a vyrazili vlastně na závody, já nevím, třeba kolem půl druhé, něco takového. Takže poslední, co jsem viděl, bylo nějaký storíčko o tom, že auto kolem 4. hodiny vyjíždělo do brány autodromu, takže kluci už jsou na místě, už tam jsou 2 hodinky, takže předpokládám, že už mají postavený depo a je tam ještě potřeba předělat bateriový odpínač na autě, to táhlo, bylo v čudu a už jsem to včera fakt nestihl, takže to asi teďka teď momentálně řešej. No moment, teď mi zrovna i od Pokorňáčka něco přišlo za zprávu, tak se podíváme, jestli tam není nějaký problém, jestli ještě nebudu něco. Hlavně opatrně, v klidu, depo už stojí. No tak vidíte, takže depo už je hotový. No a já jsem teda na cestě do Brna. Takhle jako mazák. Nemáme letadlo ještě, to by byla frajčná, kdyby si tam přeletěl, nebo vrtulník, kdyby si tam takhle posadil. Takže brzda, přípravy, cesta. Ještě se asi spolu uvidíme u tohoto videa. Vám ještě udělám krátký vstup, až dorazím na místo. A pak tam toto video asi utnem a závodům v Brně necháme video svoje vlastní, který už bude zase tvořit Panda, tak jak jste zvyklí poslední dobou na tu lepší kvalitu videí, než který já natáčím takhle sám v ruce. Tak jo, tak mě zbývá ještě asi 50 minut cesty, tak já frčím. Tak čau, jak jsem slíbil, dorazil jsem do Brna. A chlapci už tady mají depo za mnou postavený, Pokorňáček už se v tom zase šťourá, vždycky se v tom šťourá. A už je tady všude tma, takže je prd vidět, jenom vám propálím, že máme pod autem nový plachty, ale to všechno nás čeká ve videu z Brna, který uvidíte, až ho Panda se stříhá. Ale já budu točit taky i na tuhle kameru, co mám tady u sebe, ale jak jsem říkal, uděláme tomu samostatný nějaký svoje video. Takže ahoj všem, zamávejte na rozloučenou, tohle je konec příprav na Brno a my se vidíme u dalšího videa. Zdar, ahoj, čau.